Takže zdarborci, vítejte u dnešního videa a dneska se spolu podíváme na to, jak odstraním starý silikon z vany a taky na to, jak se tu vanu pokusím osilikonovat trošičku líp, než to bylo předtím. Já jsem Papouch a vítám vás na kanále Jdu do dílny. Takže k dnešnímu videu by toho nemělo být za stolik potřeba. Jako první jsem na odstranění toho silikonu, tak jsem si připravil dva takovýhle ulamovací nože. Tenhle ten je úplně malinký, tohle je taková ta klasická střední velikost. Předpokládám, že tyhle ty nože má většina kutilů doma, ale nechci to dělat úplně čistě jenom těmahle nožema. Ty si nechám třeba jenom na dočištění, ale objednal jsem si z Číny vlastně takovouhle škrabku. Tady vepředu je nůž a vzadu je takováhle umělá plastová škrabka, kterou by měl jít některý ten silikon, který tam když tak zůstane, po tom, co neveme tenhle ten nůž nebo ten břit plechový, tak by měl jít doškrábat a zároveň vlastně, když se tady vysune tady tenhle ten předek, tak je tady taková silikonová vložka, kterou by vlastně ten silikon měl jít potom setřít v rozích té vany a mělo by to tam být hezky rovný a vlastně symetrický díky této vložce. Na trhu existuje víc druhů vlastně tady těch hladítek na ten silikon, nebo jak bych to nazval. Já jsem zvolil tenhle ten čínský, protože se mi právě líbilo to, že je kombinovaný s tou škrabkou. Až ten silikon oškrabu, tak pro jistotu jsem si vzal ještě technický líh, takže tu vanu potom ještě oběru tím technickým líhem a hadrem, aby jsem z toho když tak vytlačil nějakou vodu nebo nějakou vlhkost. Samozřejmě bude potřeba nějaký hadr potom na utírání toho silikonu a silikon samotný s nějakou pistolí na silikon. Takže pojďme na to a začneme tím, že si vanou ten silikon starý teď oškrábeme a zároveň otestujeme ten čínský výrobek, tu čínskou škrabku. Pokud by vás někoho zajímala ta škrabka, jako vždycky odkaz bude dolů v popisku videa. Ještě bych rád řekl, že pokud se někdy budete vrhat na nějaký silikonování van, záchodů, umyvadel, něčeho takového, sprchových koutů a tak dále, vždycky 100% používejte sanitární silikon, žádný jiný. Měl by být protiplísňový, což je nějakým způsobem vidět třeba i tady v těchto místech. Tohle to byl původně taky sanitární silikon a vidíte, že ten silikon je v pohodě, je relativně bezplísní, ale tady pod tím silikonem se ty plísně tvoří. Je to právě způsoben tím, že podle mě ten silikon nebyl nanesený dobře, nebylo to třeba dostatečně suchý a nebo byl rozmatlaný až jakoby moc, nebyl udělaný tak, jak já bych si to představoval, tak jak si to ukážem dál ve videu a proto se vlastně tady pod tím silikonem tvoří ty plísně, ale netvoří se na tom silikonu. V tomhle je ten sanitární silikon úplně výborný, takže na to bacha, až to budete kupovat, tak vždycky sanitární. Takže jak můžete na videu vidět, odstraňování silikonu tou škrabkou se mi příliš nedařilo, ať už jsem to zkoušel brát vlastně tím předním nožem, nebo směrem jakoby dopředu, anebo zároveň to tahat dozadu, protože i vzadu je ten zadní nůž, tak ani jedno mi nešlo. Možná, že je to tím, že mi to prostě, že to nemám v ruce, řekněme, protože abych tak jako řekl, na videu, který jsem k tomuhle noži viděl, tak to vypadalo poměrně hodně snadno. Dně, ale říkám, mně se tohleto bohužel nepodařilo. Takže jsem vzal klasicky ty dva ulamovací nože těch dvou velikostí, který se vlastně použije na koberce a takhle a myslím si, že s těma mi to šlo daleko líp. Já jsem potom ještě zkoumal, proč to vlastně tím nožem úplně jako nešlo. Přemýšlel jsem, jestli je to tím, že tam třeba není úhel 90 stupňů úplně v tom noži, což si ale nemyslím, protože tam vlastně vy úplně těch 90 stupňů nepotřebujete, protože někde to může být obložen trošičku hůř, něco takového. A tím to asi nebylo, ale zároveň jsem koukal na ten nůž, že on není ani jako rovný. On nemá vlastně rovný tady tenhle ten břit, a tady ta špička je taková víc jakoby prohlá. Takže ten nůž byl někdy třeba dobrý na nějaký vyříznutí toho silikonu, ale stejně prostě 80% toho silikonu tam zůstalo. Takže já jsem na to potom klasicky používal ty dva nože, o kterých jsem mluvil. A myslím si, že kdybych se měl znova rozhodnout, takže bych si v tuhle ten okamžik bych si tu škrabku znova nekoupil, ale já na ní furt tak trošičku sázím jako na to silikonový hladítko potom, na ten čerstvý silikon.
Takže na to furt tak jakoby trošku sázím, jo, ale další věc, která mě trošičku hodně překvapila. Já už celou tu vanu bych měl mít kompletně bez silikonu, ale vlastně v některých místech, jako je to třeba, řekněme tady, je ta vana naprosto žalostně vlastně usazená, obložená, protože tohle to bílý, tady tenhle ten bílej kus není silikon, ale je to nějaká ta spárovací hmota, nebo co to je mezi ty dlaždice, a já vlastně to nějakým způsobem budu muset osilikonovat, aby ta spárovačka takhle neplesnivěla, jako je to v těchto těch místech. Další věc, která mě trošku zarazila, tak je vlastně tady ten roh u té vany. Nevím, jestli to dobře uvidíte, já vás sem takhle položím, protože já vlastně, když na tu vanu tady takhle smáčknu, tak je vidět, jak se to krásně odchlípává. Jo, nebo krásně, jak si ten roh prostě v té vaně odchlípává, jo. Zároveň je tam samozřejmě vidět ta plíseň a to. Já si myslím, že je to z velké části daný tím, že tady je prostě to sedátko na té vaně a vy, když si sem sednete, tak ta vana dostane, že jo, zabrat nejvíc tady. Já to vidím tady ze svého pohledu, i když to tady jakoby smáčknu, jak se to tam odchlipuje. Takže tam je to bohužel taky, jakoby řekněme, nedobře udělaný podle mě, protože já si myslím, že ten roh by nějakým způsobem měl být podložený, aby to právě tohle nedělalo. A další věc, ze který jsem trošku nešťastný tady u té vany, jedna, která, když se podíváte na to, jak jsou položeny ty dlaždice, tady dobrý a tady je pomalu centimetr spára. A tady vlastně je to taky neobložen, ale je to tady dost široký. A já vlastně taky úplně jakoby nevím, jak to tady mám osilikonovat. Takže já co teď udělám? Já udělám asi to, že já tu vanu osilikonu tam, kde to bude nějakým způsobem trošičku rozumný, kde to nějakým způsobem takhle jakž takž půjde. A třeba tenhle ten roh, kde je poměrně velký prostor na to osilikonování, tak já jsem přemýšlel, že bych se nějakým způsobem takhle natlepal kolem dokola silikon, nějakou asi větší vrstvu nebo něco takového, a pak bych se možná do rohu takhle dolů dal ještě jakoby druhou vrstvu nějakou, kterou bych to zarovnal. Něco takového, ještě si nejsem 100% jistý, ale nějakým takovýmhle způsobem to budu muset vyšpekulovat. Takže jak můžete vidět, vanu mám kompletně očištěnou od toho silikonu. Když jsem se to snažil odstraňovat ten silikon vlastně z té vany, tak jak jsem říkal, používal jsem nejdřív tuhle tu škrabku, jak můžete vidět, ale moc se mi to neosvědčilo. Možná je to tím, že to nemám úplně ještě v ruce, třeba s tou škrabkou, nevím, ale prostě tady ta škrabka, ona za prvý není takhle do pravýho úhlu, ten už, což by nevadilo ničemu, ale vlastně i ta špička je taková tady dole jako hodně prohnutá, jo, na obou dvou těch stranách, a tam si myslím, že vzniká hlavní ten problém, že když vlastně s tou škrabkou jedete a taháte ten silikon, ať už to táhnete dozadu nebo dopředu, protože ty břity jsou z obou dvou stran, tak ten silikon vy ho nějakým způsobem z toho vytrhnete, z té spáry, ale stejně jsem to pak musel celý dočišťovat nožem, a v podstatě, kdybych si tu škrabku měl kupovat jenom kvůli tady těmhletem nožům na tom, tak bych do toho nešel a zůstal bych u klasických ulamovacích nožů, protože mi to prostě přijde zbytečný. Takže já jsem vzal ty ulamovací nožíky, celou tu vanu jsem kolem dokola očistil. No, jak říkám, jsem tady z té vany malinko nešťastný, hlavně tady z tohohle rohu, protože tady vůbec nevím, jak to jako osilikonovou, protože sem budu muset dát nějakou asi mega velkou vrstvu, protože nevím jak jinak to prostě vyřešit, co s tím. Pro zajímavost, tady je ten silikon, nebo většina toho silikonu, který jsem z toho ořezal, bylo to docela velké množství, a tady je vidět, tohle je vlastně roh toho silikonu, takže je vidět, jak hnusně to prostě bylo osilikonované, že podle mě někdo vzal asi palec, jenom to takhle přejel a nechal to tam. Takhle já to samozřejmě dělat nebudu. A teďkon teda, když máme tu vanu nějakým způsobem připravenou, tak další věc, kterou já si vemu, tak bude tady tenhle ten technický líh. A celý ty spáry, všechno jsem to tady vyluxoval, aby jsem vlastně všechen ten drobný silikon dostal z těch spár a to. A teďkon vemu ten technický líh a celou tu vanu komplet kolem dokola očistím prostě ručista. I tady tu stranu té stěny, i tuhle stranu té stěny, ale hlavně je důležité, až to budete dělat, aby to nebylo vlhký žádným způsobem, a pak teprve bude moct pokračovat dál. Takže jo, takže já jdu lihovat.
Tak, vanu jsem očistil kolem dokola lihem, to máme hotový a jako další věc, kterou budu potřebovat a kterou jsem, myslím, nezmínil na začátku videa, tak bude teď papírová páska, kterou si ty spáry oblepíme kolem dokola. Kundy, vole. Takže jak můžete vidět, vanu mám volepenou kolem dokola. Bohužel u té vany to nemám volepen tak, jak by se mi úplně líbilo, v tom smyslu, že by ta páska byla z obou dvou stran stejně daleko, aby tam byla, řekněme, jedna velikost toho silikonu, té spáry, ale je to prostě dělen v několika, řekněme, velikostech, tady je to poměrně hodně, ale je to dan tady touhletou velkou spárou. Říkal jsem si, když už tady ta velká spára bude, tak ať je po celý té jedné straně stejně velká. Stejně tak úplně nevím, jak to vyjde tady s touhle spárou, to si myslím, že bude strašný, že to žádnou skýrkou setřít nepůjde, ale kde je to menší, tak je to menší třeba tadyhle zepředu. A ještě tady jednou, než začneme silikonovat. Silikon sanitární mám připravený v pistoli. Čistě teoreticky mohl bych si připravit, mám připravenou tu stěrku na ten silikon. Tady u té stěrky mám několik velikostí, které tak nějak jako po různu vyzkouším na tu vanu. A mohl bych čistě teoreticky to stírat prstem. Někdy na ten prst, když, a pravděpodobně to někde budu taky dělat, když mi to nebude úplně jakoby vycházet s tou stěrkou. Tím prstem jsou dvě možnosti. Můžete si vlastně udělat jar s vodou, namočit si vždycky ten prst do toho jaru s tou vodou, setřít to, utřít si to do hadru a vlastně ten silikon jde poměrně snadno z těch rukou sundat. Ale když tohle to uděláte, tak ten silikon se hodně často, řekněme, táhne a není to úplně tak 100% třeba, jak mě by si to líbilo. Takže já i za cenu toho, že se zatlepu silikonem a pak se prostě budu muset umýt nějakým benzínem nebo něčím takovým, tak to chci prostě setřít bez té jarové vody, protože mi přijde ten silikon potom vypadá nějakým způsobem, alespoň trošičku třeba líp. Ona je očištěná lihem, je volepená, oškrábaná, je připravená na nanesení silikonu, takže pojďme na to. Tak jo, borci, vana je nějakým relativním způsobem osilikonovaná. Snažil jsem se to prostě udělat tak nejlíp, jak mi to zkrátka šlo. Tady tenhle ten roh, tyjo, jsem dělal snad 15 minut, furt jsem tam tlepal silikon, vzal jsem to stěrkou, teď se mi to za stolik nelíbilo, tak jsem to projel prostě znova, teď tam toho silikonu bylo málo, zase jsem to bral, protože jsem ten silikon nechtěl tlepat úplně směrem na tu vanu, ale spíš jenom směrem na tu dlažbu, tam, kde byly prostě ty dva centáky, které tam jsou podle mě teda úplně jako na prd. Takže nějakým způsobem jsem to tady oizoloval, strhnul jsem co nejrychleji tu papírovou pásku, kterou jsme tam měli. To je důležitý, protože samozřejmě, kdyby ten silikon zaschnul, tak je to potom průser s tou papírovou páskou. Tak nějak po různu jsem se snažil dolepit některé ty rohy. Na rovinu, tahle vana prostě fakt jako nevypadá 100%, když tady na této straně potřebuju dolepit 2 cm silikonu a třeba na tomhletom rantlu, tak mi stačí, já nevím, třeba 4 mm toho silikonu, jak jste mohli jakoby vidět. Takže nějakým způsobem jsem to tady dolepil, oblepil jsem vlastně tu dlažbu, tu spárovací hmotu, kterou to tady bylo něco
jakoby dopleskanýho, protože jsem nechtěl, aby ta voda tekla čistě jenom na tu spárovací hmotu, protože to pak plesní, což je teda problém i tady vlastně jsou takový dva schůdky, tyhlety, jenže oni samozřejmě jsou špatně vyspárovaný, takže semka, když nateče voda, tak ona steče takhle sem do těch rohů, to samý tady nahoře, a pak tam vlastně ta spárovačka plesní, nebo černá, jo, zkrátka. Takže to jsem nechtěl, aby se dělo u té vany, takže tam, kde to šlo, tak tam jsem vlastně natlepal ten silikon a říkám, udělal jsem to nejlíp, jak jsem dokázal. A co ještě musím říct, takže mě opravdu docela mile překvapila tato škrabka lomeno stěrka. Jak jsme se bavili, určitě mě nepřekvapilo, nebo ne mile překvapilo tady tenhle ten nůž v obou stranách, to určitě ne, ale mile mě překvapila tato stěrka, ze který vlastně jdou sundávat tyhle ty silikonové předky, tyhle ty Včka, a dávat tam různé velikosti toho zaoblení. To bylo opravdu super, protože když jsem s tou stěrkou stíral třeba, že jo, tady vepředu, tak jsem si tam dal to uzonky Včko a opravdu jsem s tím jenom s citem prostě přejel po té vaně a hezky se to opravdu udělalo, troufal bych si fakt říct, že líp, než kdybych to tam matlal prstem. Ale zároveň, když jsem třeba tamhle vzadu potřeboval větší tu spáru, tak jsem jenom prohodil tohleto silikonový Včko prostě za silnější to Včko a vlastně jsem si udělal tu širší tu spáru. Takže fakt musím říct, že tahleta stěrka mě opravdu mile mě překvapilo to stírání, ale nemile mě překvapil ten nůž. Ten nůž čistě teoreticky můžete brát jako bonus a i třeba bylo vidět tamhle vzadu těch dvou cinkáků, když jsem tím prstem vlastně dodělával ten silikon, takže ten silikon, i když se nepoužívá ten jar a jak jsem říkal, s tím jarem se to hodně tahá, tak za sebe z toho jaru se to malinko trhá ten silikon. Je to prostě takový hrubší povrch než od té stěrky, silikonový, je to opravdu moc hezky jakoby hladký. A to určitě považuji za pozitivum. Jinak zapomněl jsem vám říct, že kdybyste se někdy na něco takového vrhali, tak si určitě vemte nějaký hadry, který vám nebude líto, když se je zašpiníte, tak je potom vyhodit, protože ten silikon z těch hadrů víceméně ničím nedostanete. Doufám, že se vám dnešní video líbilo, doufám, že se uvidíme někdy zase u dalšího videa a pokud k tomu něco máte, tak klidně pište dolů do komentářů jakýkoliv vaše zkušenosti anebo třeba návrhy na to, jak to udělat líp. Díky moc, borci, zatím se mějte a zdar.